Pojďte se mnou překvapit děti do klubovny. Dneska je úterý a dneska mají kreslení malí děti. Ahoj! Čuj, zluťasci, wow! Baňa, kvárna, kuning. Wow! Dan apa hari ini? Gambar. Gambar apa? Super. Dneska máme omalovánky. Je to super. Super. A tady to je nějaká malinká. To je zase nějaká malá. Nová. Aha. Jsou jí 2,5 roku. Jaký čiu. Kuk. Každý den k nám chodí nový den. Diabaru Juga. Herta Makali. Jo, tak tamhle ta holčička taky přišla dneska poprvý. Chce pana Makamu? Chce pana Makamu? O, apa? Vůbec jí nerozumím. Jo, Suči. Kamu Suči? Ty dák. Čitra. Aha, jak už jsme to rozklíčovali. Aha, Čitra. Jo, Džuga, další holčička nová. Kamu Džugava? Je, Karnadia. Já jsem si ji spletla, protože má taky žlutý tričko, ale nemá žlutý tričko s naším logem. Tam se pane Makamu? Lestari. Aha, tak 3 nové děti. Wow, no a Popelka, aby zase nebyla tady se mnou, viď. No jo, no jo.